Hledáš inspiraci, která tě nabije pohybem? V tom případě se vezeš na správné vlně. Sportstejk. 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 Sportovní magazín Rádia Wave. Sledujeme to, co aktuálně čeří adrenalinové vlny a přinášíme informace z velkých sportovních událostí. Sportstejk. Sportstejk. Každé pondělí mezi 18. a 19. hodinou na Rádiu Wave. Basketbalista Lebron James se narodil v roce 1984 teprve 16-leté matce. V roce 2003 si z pozice jedničky draftu NBA vybírá tým Cleveland Cavaliers a v lednu 2013 přepisuje basketbalovou historii. Jako nejmladší hráč, kdy je mu teprve 28 let a 17 dní, totiž dosahuje mety 20 tisíc nastřílených bodů. Jaké basketbalové kroky vedou až k vrcholu v nejprestižnější soutěži světa? A jak výraznou stopu po sobě v NBA zanechali čeští hráči? Nejen o tom budu mluvit s Tomášem Borůvkou, šéf-redaktorem specializovaného serveru xbasket.net. Tomáši, děkuji za váš čas, vítejte ve Sportstejku. Dobrý večer. Je LeBron James podle vás aktuálně nejlepší basketbalista světa? Já určitě si myslím, že je to nejlepší hráč světa, když asi se na něj podíváme na ty atletické dispozice, tak to, co on dokáže, když vidím třeba v NBA, že mu tam prostě z půlky dají přihrávku do vzduchu a on tam prostě ještě rukama je celý ruce, paže jsou nad košem, on to tam prostě zasmečuje, jak to je fantazie, jako to jeho sebevědomí a je to fakt jako podle mě jasně nejlepší hráč v tuhle tu chvíli. Zmínil jste fyzické dispozice, na druhou stranu 203 cm a 113 kg má přeci FNBA. Kde kdo? to pochopitelně, ale vzhledem tomu uh, on vlastně měl v minulosti problémy se zády, takže tam vlastně hrozilo, že by třeba i ta kariéra mohla být vlastně přerušená nebo prostě být nějakou dobu mimo, takže by pak nemusel v tuhle chvíli už těch 20 tisíc bodů překonat, takže on vlastně se zaměřil na to, že denně se třikrát protahuje, cvičí pilates a další speciální cvičení, takže tomuhle předchází, není zraněný a vlastně v tuhle chvíli překonat ten rekord těch 20 tisíc bodů. Takže i při tom, co jste teď řekl, je... Je to absolutní profesionál se vším všude. Určitě. Uh, on vlastně vzhledem k tomu uh, sám zmiňuje, čím je on starší, tak vlastně tím víc si přidává. Takže dá se to podobnit Romíro Jagrovi určitě. To je fantazie, co on umí. Tomáši, kdy jste vy jeho jméno zaregistroval úplně poprvé? Jeho jméno, když jsem zaregistroval poprvé, tak bude to v jeho začátcích, co on vlastně přišel do, do té NBA s tím draftem. Tam vlastně byl mm -hmm. ten rok 2003, to byl vlastně ten výjimečný ročník, tam byl s vlastně ním ještě Carmelo Anthony Dwayne Wade, tam to byl jako výborný ročník a on vlastně byl jeden z mála hráčů, který ani nešel na univerzitu, ale přímo ze střední školy šel vlastně do NBA. Sadil byste už v té době svůj měsíční plat za to, že LeBron James bude jedním z nejlepších hráčů planety? Tak ono se to, už v tu chvíli se to říkalo, už on vlastně se dostával na té střední škole, když byl jak se dostával na titulky vlastně časopisů Slam, který je jeden vlastně z nejodbornějších mm. o basketbalu, takže jako tam bylo předpovídáno jako mnohé a určitě bych to teda v tu chvíli na to vsadil. A já jenom potvrdím vaše slova, protože ještě před svým profesionálním debitem podepsal se společnosti Nike sponzorskou smlouvu na 90 milionů dolarů. Můžou za to v uvozovkách jenom sportovní výkony nebo mále Lebron když se mluví o tom celospolečenském rozměru, tak spíše u něj on není populární. Ona se jakoby v dnešní společnosti moc nenosí, že společnost má rád úspěšný lidi. Ani Američané. Hmm, tam on si to vlastně v roce 2010 uh, jak v tom přímém přenosu vlastně ohlásil, že odchází z Clevelandu do Miami, tak tam vlastně uh, dá se říct, tam si hodně tu pověst pokazil, protože došlo k tomu, že on byl v Clevelandu sám, jedna hvězda okolo, jakoby, když to řeknu, prostě hráči, obyčejní hráči a on vsadil na to touha taková po prstenu vlastně pro vítěze NBA byla taková, že okolo vlastně ještě postavili se dva hráči, dvě superhvězdy, Dwayne Wade a Chris Bosh. My se k tomu, co jste teď zmínil, ještě dostaneme v následujících minutách. Není to ale logické, že nejlepší hráč na světě chce mít i ten prsten pro vítěze NBA? Určitě je to logické, ale je vlastně v historii spoustu hráčů, kteří vlastně vsadili kariéru na to, že zůstali v jednom týmu že to tam vlastně ta hra stojí na nich a bohužel stalo se, že ten prsten nevyhráli. Takže tady pak na snadě ta otázka spojit vlastně hvězdy dohromady a získat ten prsten, ale nemusí to vlastně i tak platit. tuhle chvíli vlastně Los Angeles Lakers, tam jsou vlastně super hvězdy Kobe Bryant, Pau Gasol, Steve Nash, Dwight Howard a ty výsledky na to, kolik tam vynaložených milion dolarů, tomu neodpovídají. Rozhovory, reakce a dávka adrenalinu. To je Sports Take. Už statistiky i lajkovy jasně ukazují, že LeBron James nemůže mít žádnou výraznou slabinu, na čem ale od té chvíle, co nastoupil a naskočil do NBA, zapracoval úplně nejvíc. Tak vlastně LeBron James, on je to jako dost univerzální hráč, ale s tím, že on... V roce 2011, co ve finále playoff prohráli 4-2 s Dallasem, mm -hmm. tak on vlastně se úplně odpojil od, od vlastně společnosti na dva týdny prostě zůstal doma, naprosto přestal komunikovat s okolím, s tím, že si vlastně přemítal v hlavě ten neúspěch z toho finále a pak začal na své vlastně usilovně pracovat, uh, úplně jakoby vymítil střelbu za tři body z dlouhé vzdálenosti, začal se věnovat daleko více uh, vlastně hře zády ke Koši že se tam vlastně konkrétně s legendou Hakem Olajuwon s ním vlastně trénoval po tři dny a zároveň ještě pracoval mimo té střelby střelby vlastně pod košem a vlastně z toho postu, tak ještě trénoval na nájezdech pod koš a vlastně vyhazování na tříbodovou linii vlastně na své spoluhráče. Teď všechno, co jste zmínil, ukázalo se to jako dobrá volba? Určitě ukázalo se to. Bylo vlastně toho výsledek, že on v tom létě, kde takhle tvrdě držel, tak hnedka se to zúročilo a v příští sezóně získal ten vytoužený prsten. Je to jeho instinkt nebo má i na ty svoje herní změny tak říkajíc lidi a nějaký svůj management? určitě je obklopen managementem jako každý jiný hráč, ale tohle si myslím, že on má jakoby takové až ego, že on prostě jako dokáže si to srovnat a uvědomit, že potřebuje tuhle konkrétní věc k tomu, aby vlastně byl takhle dobrý. Případně se spojí třeba konkrétně jak jsem změňoval pod tím košem, vlastně zapracoval hru zády ke koši, jak se spojil prostě s konkrétně s odborníky, nebo případně spolupracoval s bývalým trenérem na střední škole a vlastně takhle se dostavili ty výsledky. Označil byste tuhletu proměnu jako jeden z nejzlomovějších okamžiků jeho kariéry? Nejzlomovější okamžik jeho kariéry? Nebo jaké jsou ty zlomové okamžiky? Je mu teprve 28 let, konkrétně 30. prosince 2012 mm -hmm. a už toho strašně moc dokázal. Já si myslím, že zlomový okamžik asi byl ten odchod do Miami, podle mě. Tam on sice předtím v roce vlastně 2006 tam s Clevelandem došel až do finále playoff ale tam právě se San Antoniem prohráli 4-0. A tam si myslím, že tam uzrála vlastně jakoby první ta myšlenka, jestli nezměnit tým. On pak ještě se dostal několikrát do Prejlov z Kavalíry, ale tam už pak to bylo ve druhém, ve třetím kole konec. A pak už muselo dojít té změně, sice jakoby přes nevoli veřejnosti, ale nakonec šel k Miami. Hned ze začátku rozhovoru jste zmínil jeho bolesti zad. Bylo něco dalšího anebo něco jiného, co by přibrzdilo jeho kariéru? On právě má to štěstí, že právě žádné vážné zranění neměl. A když jakoby se přihlásila tahle sta, tenhle neduch ty protíže s těmi zády, tak vlastně okamžitě na tom začal pracovat, nenechal vlastně to přejít až přes hranu a tím pádem vlastně měl tu pauzu minimum zápasů jak už jste Tomáši řekl, aktuálně LeBron James hraje v Miami, byl by výjimečným v kterémkoliv v klubu NBA, anebo mu jeho spoluhráči prostě šijí hru na jeho míru? On právě LeBron James, jak přes to léto vlastně změnil spoustu v té svojí hře těch věcí, tak on právě on dokáže hrát rozehrávače, dokáže i na perimetru být, klidně i pod košem. Takže on vlastně dokáže tu hru dirigovat a on je centrální mozek v tom Miami, takže on tam vlastně celou tu hru diriguje a Miami by nebylo bez Lebrona takhle úspěšné, takže on, když by byl v jiném týmu, tak tam by se nejspíš by to trvalo také jednu sezónu, jako to bylo konkrétně v tom Miami, ten předo toho týmu a on by si pak ten systém sedl a tam pak vlastně stačí mít dva, tři dobré hráče na perimetru, co umí trefit trojku a pak nějaký podkošový hráč a ten úspěch se dostaví. Je v tuto chvíli v NBA nějaký tým, ve kterém by LeBron James nebyl tou nejvýraznější osobností? Já si myslím, že v každém týmu byl nejvýraznější osobností. On sám o sobě je podle mě persona číslo jedna v té NBA, takže tam není konkrétně někdo jiný a bylo by to zcela jedno. I kdyby šel do nejslabšího týmu, tak tomu by vlastně pomohl z hlediska marketingu, mm -hmm. zájmu vlastně médií a určitě ten tým by šel nahoru. Takže on podle mě je jedno, v jakém bude týmu. Tam pak už ty hráči, jak to bývá, vlastně dobrý hráč dělá ostatní ještě lepšími, takže v tohle případě by tohle platilo a ten tým by se okamžitě řadil mezi favority na vítězství v NBA. Sports Take Radio Vypečení hosté i s oblohou. Vy už jste tady v rozhovoru jednou zmínili jméno Dwayne Wade. Mm. To je hráč, který společně s LeBronem Jamesem hraje v Miami. Dalo by se říct, že je to taková jeho pravá ruka, na koho stoprocentně sází? Tak ono právě s Dwaynem Wadem bylo před tou poslední sezónou, kde získali, vyhráli v NBA, tak tam právě byl takový menší spor, kdo bude jakoby tou jedničkou v tom týmu, kdo bude mít plně tu úlohu toho dirigenta. Tam byl v minulosti Dwayne Wade, který hmm. i vlastně získal s Miami před tím prstem, když tam hráče O'Neal, takže tam vlastně on byl od té doby zvyklý, že ta veškerá tíha zodpovědnosti ležela na jeho bedrech a teďka vlastně v té sezóně 2000 2011, 2012 to všecko vlastně převzal pod sebe LeBron James s tím, že Dwayne Wayne vzhledem k tomu, že má docela zdravotní problémy s kolenem, takže jako by šel do ústraní hráč číslo dvě, ale je to určitě jako nezbytný hráč v Miami. LeBron James má na svém kontě celou řadu individuálních úspěchů. Z vašeho novinářského pohledu, jaký je ten nejcenější, ten nejprestižnější? Nejprestižnější, takže určitě bude to, když získal ten prsten a k tomu vlastně byl zvolen nejužitečnějším hráčem, že on vlastně v tuhle chvíli už má všechno, dvakrát vyhrál olimpiádu, ten prsten, nejužitečnější hráč zařazen několikrát v prvním týmu NBA a co mu vlastně jediné chybí, tak je zlatá medaile z mistrovství světa, ale to si myslím, že určitě oželí. Na svůj první týmový titul v NBA čekal až do roku 2012, kdy hráči Miami přehráli Oklahoma 4-1. Když se stal po v Clevelandu v lednu 2010 volným hráčem, zájem o něj vedle Miami projevili týmy New Jersey, Chicago Bulls nebo Los Angeles Clippers. Znamená to, že i v téhleté rozhodující chvíli měl tu štěstěnu na své straně jak už to bylo zmiňováno, když by šel do jakéhokoliv jiného týmu než v tom Miami, tak on, on, on byl v té pozici, že si mohl vybírat. Jemu šlo, nešlo mu o peníze, šlo mu o to, aby měl o sebe kolem sebe kvalitní hráče a ty vlastně s nimi vybojovali ten titul. vlastně v tuhle chvíli je to nejlepší hráč v NBA, ale nefiguruje mezi deseti nejlépe placenými hráči. Že on radši pobírá daleko méně peněz a má tam vedle sebe dvě superstar Boše a Vejda a přináší to vlastně to ovoce v podobě toho prstenu a letos zatím se jim příliš Miami nedaří, ale jak to bývá základní část, tam ty výsledky nehrajou takovou roli, je důležité dostat se do playoff a tam pak bude začít. Na ten basketbal. Je nějaký jiný hráč z jiného týmu, kterého byste vedle Lebrona Jamese rád viděla, kterým by ta spolupráce obou sedla? Vedle Lebrona Jamesa, když zvážím Miami, že tam vlastně mají potí s tím, že nemají podkošového hráče a dokázali vlastně s tím pracovat, LeBron James občas hraje na pozici 4 i pod košem, aby byla tam ta dokonalost úplně, aby tam měli kvalitního podkošového hráče, tak pod koš dát buď Dwighta Howarda nebo Blakea Griffina. Sports Take, Radio Wave. Když se řekne Dream Team z olympijský her 1992, co vám jako první proběhne hlavou? Jako první proběhne hlavou po skončení zápasu, jak se ty poražené týmy okamžitě šly s těmi hráči fotit, že to byl jako svátek, že prostě byla to velká oslava basketbalu. V té Barceloně tehdy to bylo poprvé, co tam byli hráči NBA. Hmm. S tím, že jedenácti, 12 hráčů v tuhle chvíli je v síni slávy. Často se psalo o tom, že takové složení fenomenálních hráčů už se nikdy nesejde. Souhlasíte? Když zvážím ten rok 92, tak tam bylo skutečně veškeré hvězdy, které mohly být. Když se pak tomu porovná v tuhle tu chvíli Olympiáda, co byla 2012, se tam spoustu hráčů v tom americkém výběru chybělo a přesto vlastně získali zlatou medaili. Kdo hrál Prim v těch 90. letech právě z hráčů NBA? Na koho se nezapomíná až do této doby? Bez pochyby Michael Jordan. Toho zná podle mě i člověk, který se nezajímá o basketbal. Tak zná Michaela Jordana. A Magic Johnson. Tam si myslím, že běžný smrtelník nebo co následuje basketbal, tak tohle s to jméno mu nebude nic říkat. Michael Jordan, to, to zná každý. Uspěl by Michael Jordan se svým basketbalem z 90. let i v roce 2013? Já si myslím, že určitě jo. On vlastně vzhledem k tomu, že je mu v tuhle chvíli přes 40 let, tak on je vlastníkem Charlotte a s tím, že tenhle ten tým už v druhou sezonu v řadě má mizerné výsledky, takže on se snaží ten tým vyburcovat tím, že on s nimi občas trénuje a on vlastně i v tom svém věku má jako vysokou kvalitu, takže mm. on kdyby byl teďka maximálně třicátník, tak si myslím, že určitě patřil k hvězdám NBA a možná by to Lebrona se sesadil z toho trůnu. Jak by dopadl zápas Dream Teamu z roku 92 versus Američané na Olympiádě v Londýně? V roce. Tohle... I s ohledem, jak se proměnil za těch 20 let basketbal. Basketbal za těch 20 let se určitě proměnil v atletičnosti, ve výbušnosti, že dneska už neplatí to, že v minulosti byli potřeba hráči hodně přes 200 cm, aby, aby prostě pod tím košem tam doručovali ten míč do koše. Dneska už je ten Basketbal tak atletický, že i hráč, který je pod košem, musí umět střílet z delší vzdálenosti, musí být obratný, není tam už jenom čistě na tu úlohu doskočit míč a umět pod koše zakončit. A když bych měl vlastně tu konfrontaci, ten barcelonský tým a ten v roce 2012, tak tohle je... Konkrétně vlastně v létě, než do, do Londýna ten americký výběr odjel, tak tam došlo vlastně k hecování Michael Jordan versus Lebron James a Kobe Bryant, s tím, že samozřejmě každý hájil ten svůj tým. Michael Jordan se vysmál doslova Kobe Bryantovi, že si myslí, že by je porazili, s tím, že tam vlastně ten tým v tu dobu nikdo tam nebyl starší 30 let. Mm -hmm. Takže on říkal, Michael Jordan, že sice, sice vlastně ten tým by byl atletičtější ten 100 2012, ale oni by porazili chytrostí. Londýnský olympijský turnaj ovládli tedy opět američané, i když ovládli. Do poslední chvíle s nimi drželi finálové skóre Španělé, kteří nakonec prohráli 100 ku 107. Ukazuje to ten fakt, že i nejlepší hráči z NBA můžou být poraženi v budoucnu Evropany. Já si myslím, že americký výběr lze porazit, ale ne porážet. Že je možné jednou je porazit, ale nejde to opakovat. A tady vlastně v tom finále na té olympiádě tam právě jde o jeden fakt. Tam vlastně Amerika neměla tam žádného podkošového hráče. Ty byly všichni zranění ty největší hvězdy. Naopak Španělé tam byly vlastně v nejsilnější sestavě s tím, že... Navíc vlastně dnešní basketbal směřuje k tomu, evropské týmy se chtějí právě Americe a jeho americkým týmům vyrovnávat, takže naturalizují hráče. Takže konkrétně Španělé tam mají vlastně uh, hráče rodákem z Konga, že to je jeden z nejlepších obránců v NBA a ten právě hrál uh, důležitou roli v tom finále. Tam společně s Paulem Gasolem právě tomu podkoši Ameriky hodně zatápěli. Ale pak vlastně, jak jsme se bavili o Lebronu James Jamesovi, tak ten právě to finále rozhodl. Sports take! pikantní směs exkluzivních hostů. Tomáši, vy jste šéf redaktorem specializovaného serveru xbasket.net. Hrajete vy sám basketbal? Bude to znít velmi zvláštně, ale basketbal jsem nikdy nehrál. Hrál jsem vlastně do 14 let fotbal a jakoby ta láska k tomu basketbalu se probudila tím, že jsem sledoval na ČT4 Sport, jsem sledoval Euroligu a s tím, že já jsem jako všeobecně sportovní fanatik, takže pak nakonec jsem basketbal vyhrál, pak se to začalo směřovat k té Eurolize, pak do toho se vlastně přidala domácí soutěž a pak ještě ta NBA. Jak je to tedy dlouho, co plujete v úhozovkách ve světě basketbalu? Ve světě basketbalu pluju od nějakého roku 2006-2007, s tím, že pak od roku 2008 jsem začal o basketbalu psát články. Pojďme se podívat, vy jste to zmínil právě NBA a vy jste mluvil o Eurolize. Když se podíváme na tyhle ty dvě nejprestižnější soutěže, jedna evropská, jedna zámořská, vidíte tam nějaký rozdíl viditelný na první pohled? Na první pohled určitě v NBA, tam je to hra výrazně individualit, že tam je to opravdu ty hráči, to mají zakořeněné už z univerzity, že oni tam prostě hrají velmi často na sebe, protože to většinou bývá, že to jsou hráči buď z chudých rodin, nebo například, aby se vyhnul nějakým gangům tam v Americe, tak vlastně se dají na sport. Takže vlastně tam vidí jakoby jediný smysl života. Takže tomu basketbal podřídí všechno s tím, že vlastně nehledě na ty spoluhráče jdou si vlastně, když to tak řeknu, přes aby vlastně dosáhli toho výsledku a zaopatřili se a zaopatřili vlastně i tu rodinu. Vlastně pak, že uh, takhle vlastně dají, naprosto všechno oddají basketbalu a pak to vlastně přinese ty plody a dostanou se do té NBA. Znamená to, že i trenéři na středoškolských univerzitách v Americe jedou po tom systému, přežije jenom ten nejsilnější. Ono tam spíš bývá, že už jakoby od té střední školy začíná vyčinovat nějaká individualita. A hmm. na té se vlastně postaví celý systém té hry. A pak, jak to bývá... Uh, po těch čtyřech letech, co skončí vlastně na té střední škole, tak se takový posouvá ta tíha z se přenáší na další hráče. Takže odejde ta největší individualita a poté vlastně přenese se ta tíha z odpovědnosti, nej, nejdůležitější článek toho týmu, na no, novou, nového hráče a ten začíná vlastně být tou hvězdou. Kdybychom tedy vzali jednoho hráče z NBA, jak by se dokázal popasovat ze zápasy v Eurolize? Když vlastně zvážím NBA, tak tam konkrétně, tam se moc nebrání, když ještě je základní část. Takže tam vlastně je takové heslo, že... V základní části vyhrávají ty týmy, které nasílají nejvíc bodů a FNBA pak v tom playoff vítězí obrana. Takže tady je právě, jak jsem zmiňoval tu obranu, tak to je právě základní stavební prvek v evropském basketbalu. Mm -hmm. Takže tam, když by byl individuální hráč, tak tam by určitě mi tu tu hru by mu otrávili. Určitě. A tam velmi často hrají právě zónovou obranu, že vlastně obsadí perimetr ty hráči a to právě je systém, který aplikují evropské týmy na ne státy většinou, když proti ním hrají, ale takhle je to jakoby jedna z mála zbraní, jak jakoby eliminovat tu americkou ofenzivu, že pak jakoby je šance na to tu Ameriku přemoci. Byla to právě obrana, která Španěle držela dlouho ve hře na Olympiádě v Londýně? V tom finálovém zápase tam, tam se sešlo španělsku všechno, tam zahráli vlastně konkrétně všechny, všechny ty hvězdy, tam vlastně Juan Carlos Navarro navázal na formu z mistrovství Evropy 2011, kde byl nejužitečnějším hráčem. Ten střílel přes 20 bodů. Zároveň zmiňovaný Rodax, Kongas, Serge Ibaka a mm -hmm. Pau Gasol. Ty vlastně pod tím košem velmi zatápěli a zaznamenali nějakou tři čtvrtiny těch bodů s tím, že tam ještě pak Rudy Fernandez a Margasol odvedli tu zbylou práci a tím dokázali té Americe konkurovat. S tím, že od, ještě otázkou, Španěle tam neměli jedinou Jediný hráč, kterým chyběl, vlastně Ricky Rubio, což je velmi talentovaný španělský rozehrávač, který si podmanil NBA za jednu sezónu, co tam byl, ale bohužel si přetrhal uh, křížové vazy v koleni a toho bohužel o Olympiádu v Londýně připravil. NBA, na druhé straně Euroliga. Pro vás z diváckého hlediska, co je atraktivnější? Z diváckého hlediska tak určitě NBA, protože tam ty smeče, ty akce, tu, ta atletičnost, co tam ty hráči dokáží, tak to mě uvádí v úžas. To nestačím zírat, co tam opravdu hráči dokáží. Vlastně, prostě, když se jedná o Euroligu, tam, tam jsou naprosto většinou postavené konkrétní systémy herní a tam málo kdy se dočkáme hmm. nějaké pěkné smače. Sportstejk. Vlna sportu na rádiu Wave. Jiří Zídek, Jiří Velš a Jan Veselý. Tři Češi v NBA. První dva bývalí, třetí Jan Veselý, stále působící v týmu Washington Wizards. Tomáši Jiří Zídek byl ten úplně první, udělal českému basketbalu dobrou reklamu. K Jiří Zídek svoji pouť do Ameriky začal tím, že odešel, hrál v Praze basketbal a následně odešel do Světoznámé univerzity UCLA v hmm. Los Angeles, kde po dobu čtyř let tam vlastně po celou dobu té univerzity vydržel s tím, že dá se říct, po většinu, většinu těch čtyř let tam plnil roli náhradníka s tím, že jak, by, jak, jsem zmiňoval v předešlých otázkách, že právě ta tíha z odpovědnosti se pak v tom čtvrtém roce přenesla na něj. On byl hráčem základní sestavy a podařilo se mu právě v NCAA vyhrát titul. S tím, že NCAA to pak, když je vlastně Final Four, čtyři nejlepší týmy, tak to má obrovskou sledovanost. Hledíš třeba 80 tisíc diváků s tím, že Jiří Zídek vlastně to NCAA jej vyhrál a poté odešel, kdy byl ještě v NBA, poté zamířil do Evropy, vyhrál v Eurolize titul a s tím, že je v tuhle chvíli jediný Evropan, co vyhrál v jej a zároveň v Eurolize. Aha. Jiří Zídek v Zámoří strávil tři sezóny, kromě Charlotte hrál také za Denver a Seattle. Jaké období vyhodnotíte jako to jeho nejsilnější? Určitě ta první sezóna v Charlotte. Tam vlastně dostával příležitosti, hrál tam má tam i nejvíc minut na zápas dostával. S tím, že byla to první sezóna a na základě toho, že byl nominován do, uh, při All-Star Weekendu do zápasů nováčků, mm -hmm. takže to určitě pojídá o tom, že tam nehrál druhé housle, ale určitě, že tam se s tím dobře popasoval. Udělal nějakou chybu, něco, co by ho zbrzdilo, aby se prosadil i v té druhé, třetí sezóně, nebo prostě neměl to pověstné basketbalové štěstí? On byl vlastně jakoby druhou alternativou v tom týmu a s tím, že pak bohužel došel na to, že přišel další hráč a on vlastně v Žebříčku šel níž při volbě trenéra nasazování hráčů ta jeho minutáž klesala níže a pak to vlastně vyústilo ve výměnu do jiného týmu. Druhým hráčem, kterého jsme zmiňovali, byl Jiří Velš, muž, který se dokázal do NBA prosadit ve svých 22 letech v roce 2002, odešel pak z NBA v únoru v roce 2005. Jaké bylo působení právě Jiřího Velše? Já si myslím, že Jiří Velš asi tam zanechal ze tří Čechů, kteří dosud zámoří působili největší českou stopu. On byl draftován v s tím, že první zápas odehrál za Golden State. Tam sezonu vydržel a poté byl vyměněn do Bostonu a tam vlastně začalo jakoby to jeho nejlepší období. On tam nastupoval téměř pravidelně v základní sestavě, hrál bezmála 30 minut s tím, že zaznamenával kolem 9 bodů na zápas, takže tam určitě patřil k důležitým hráčům. Proč odešel? Bylo to jeho rozhodnutí, anebo Cleveland neprodloužil smlouvu? Tam pak došlo k tomu, že on už v tom Clevelandu nedostával příliš možností, takže pak zvažoval, jestli v zámoří dále zkoušet to štěstí a rozhodl se pro Malagu, že to bude jako nejlepší volba a pak to dokazuje, že tam mnoho sezon působil. Třetím hráčem je Jan Veselý, kterého také často zmiňujete na vašem webu xbasket.net. Co říct k jeho formě a k jeho šancím ve Washingtonu? To je takové smutné, že on největší dojem zanechal v NBA e, při draftu, kdy tam vlastně došlo k tomu polipu s tou mm -hmm. jeho přítelkyní, že to byla jakoby největší stopa za tím, co po něm zůstala. On zůstává zatím hodně dlužen své pověsti. On vlastně přes leto tvrdě držel, tisíce střel otrénoval, ale pak když vlastně ho sledujeme při zápasech, tak on je otázka, jestli tam je nějakou prostě kolektiv nefunguje, nebo tam je vidět, že on se bojí sít pro tu střelu a že vzít na sebe tu tíhu zodpovědnosti. A není to právě ten evropský styl hry? On právě konkrétně hráč, je to spíš obraný specialista a u něj je potížen vlastně centimetry a hmotností, je tam otázka, jestli je hrát na pozici 3 nebo 4. Takže on, když hraje na pozici 3, tak tam vlastně nemá střelbu, a když je na pozici 4, tak zase nemá kila. Takže on je to pak těžké, že on vlastně zápasí buď s tou střelbou nebo se přetlačování s těmi daleko těžšími hráči a to je jeho velká devíza, takže on tam pak vlastně musí být čistě na tu černou práci a pak je jeho uh, slabou stránkou, že on dokáže si hloupé fauly, spáchat hloupé fauly, mm. takže pak hraje například jenom pět minut. Co byste mu poradil z odborného hlediska, kdyby vás požádal o radu? Tak, jak sledujete jeho kariéru, v roce 2010 se stal dokonce nejlepším mladým hráčem do 22 let v celé Evropě. Já si myslím, že je to otázka času, že se to stane jako v případě Jiřího Zítka. A Jiřího Velše, že dojde k výměně. Že on v poslední době je to taková sinusoida. On nastoupí mm. například na 25 minut, zaznamená téměř double-double, že dá 10 bodů, 10 do skoků a pak najednou hraje 2-3 minuty. Takže tam je otázka, jestli tam konkrétně neklape něco s trenérem nebo konkrétně v tom týmu není všechno v pořádku, ale podle mě to vyústí brzy, že bude vyměněn. Od roku 1995 tedy tři hráči v NBA, když se podíváte do České ligy, jak to vypadá? Jsou tam další následovníci, kteří by doplnili řadu zídek velš a veselý? V České lize konkrétně ne, ale když se přesuneme do Španělska, tak tam v tuhle chvíli zase vyuhraje Tomáš Satoranský, mm -hmm. který byl v létě 2012 draftovan s chodou okolností také Washingtonem. Takže pokud nedojde k tomu, jak avizu, tu výměnu Jana Veselého, tak by se spolu mohli v létě setkat v jednom týmu. Že on už i v létě, Tomáš Satonacký absolvoval letní ligu, že se s týmem odehrál několik zápasů s tím, že ještě došlo k domluvě, že odehraje vlastně v Sevě ještě jeden rok, s tím, že ukazuje se, že to byla správná volba, on je tam jasným tahounem týmu, patří k nejvytěžovanějším hráčům ve španělské lize a k nejlepším, nejlepším nahrávačům. Jaká bude jeho nejsilnější stránka v NBA? On určitě vlastně on je čistý rozehrávač, s tím, že on má přes dva metry, takže on převyšuje ty své protivníky a on i na tu výšku je velmi dobře atleticky vybavený. Mm -hmm. Takže s tím, že on už teďka působí třetím rokem v zahraničí, takže už není to takový vyukaný mladík, ale určitě už se otrkal, má ty ostruhy a určitě. Tenhle, ten rok je zlomový v tom Španělsku a ukazuje se, že se mu daří a věřím mu, že má šanci se prosadit ve Washingtonu. Sports Take každé pondělí mezi 18. a 19. hodinou na rádiu Wave. Liší se od sebe diváci v Americe a právě v Evropě podle mého názoru v Americe určitě více žijí basketbalem ty fanoušci. E, tam vlastně se snaží dělat maximum, maximum pro ty fanoušky, ty týmy. Tam to začíná marketing, reklama, tam vlastně pracují výborně s těmi fanoušky. Například vždycky se berou dva, tři hráči po zápase, kteří třeba se jdou fotit s těmi fanoušky nebo jim podepisují nějaké karty nebo tam dělají konkrétně reklamu na nějaké produkty. Je to tam daleko, je NBA je hlavně svázaná hodně komercí, takže tam ty diváci, oni se tam přijdou pobavit zároveň, pěkný basketbal si tam užít a zároveň tam nechají spoustu peněz, o co jde vlastně těm vlastníkům. A v té Evropě tam v současná finanční krize tomu nenahrává a především vlastně ve Španělsku tam je nejlepší Evropská liga a tam právě je to znádná návštěvnosti, tam jde výrazně návštěvnost dolů, protože lidé šetří a bohužel si upírají tu zábavu. Řekl jste, že NBA je hodně svázaná k komercí? Má se Evropa co učit, A nebo je dobře, že je na tom, na čem je právě teď? V tuhle chvíli Euroliga ta se právě snaží kopírovat ten systém NBA, že určitě je to vlastně jediná cesta příjmu tohoto sportu, protože určitě nebudeme si nic namlouvat, fotbal je určitě číslo jedna. Hmm. Číslo jedna sport, kde vlastně ty sponzoři daleko více jsou, váží konkrétně k tomu fotbalu a je potřeba ta komerce s tím, že aby vlastně ten sport mohl fungovat a zároveň tomu napomáhají vlastně nová média, takže hodně sociální média a pak konkrétně různé kanály, videokanály a prostě práce s těmi fanoušky. Že je to jako potřeba určitě, že dneska už ten fanoušek nechce vidět jenom ten zápas, ale chce vidět něco víc. Takže je potřeba mu to dát a pak ho i tímhle s tím vlastně nalákat na ten stadion, na ten zápas. Tomáši, poslední otázkou, jsme na začátku roku 2013. Na co se těšíte nejvíc v této basketbalové sezóně? V této sezóně se nejvíce těším na mistrovství světa do 19 let, které tady bude na přelomu června července hostit Praha. Proč? Protože je to v Praze, anebo protože tam uvidíme další nadějné hráče? Vzhledem k tomu, že já jsem měl tu možnost zažít mistrovství Evropy do 16 let, když bylo v Pardubicích a v kde došlo k tomu, že český výběr vybojoval stříbrné medaile. Hmm. Takže já věřím tomu, že tady je tahle možnost sulestů věc zopakovat a zároveň tahle kategorie do 19 let je nejvíce sledována, takže bude do toho velký zájem médií upřený a budou tady vlastně budoucí hvězdy NBA. To říká Tomáš Borůvka, šéf-redaktor specializovaného webu xbasket.net. Tomáši mnohokrát děkuji za váš čas, za vaši návštěvu a přeji vše dobré nejen v tom letošním roce 2013. Děkuji a naschledanou. Děkuji a děkuji za pozvání a naschledanou. Miroslav Lenz každé pondělí od 18 do 19 hodin servíruje Sportsteak. Sportstejk. Sportstejk. Sportstejk.